vy jste hovada, tyjo, netýmujte, já vám to tady napíšu. Já vám to tady napíšu. Netramovat. Netramovat? Netramovat. Kvat. Vat. Hovada. Vykřičník. Tak. Hovada, netýmovat. Je to docela hnusný, tyjo, za toho Leona se furt schovávat v keři, tyjo, a vyčkávat, jestli... What the fuck? I'm just good at caring too much. Zdraví, tady Kuba, vítejte u nového videa. Dneska to budou po dlouhý době Kubové války číslo... 7? 8? Sakra, musím se mrknout, momentíček. Otevřeme si tady to, dáme si tady váš kanál... sjedeme dolů. Poslední byly... Sedmička. Před dvouma týdnama. Tyjo, to už je hodně dlouho. Tak jo, vítejte u Kubových válek číslo 8. Dlouho tu vážně nebyli. Jak se můžete podívat na klub, tak jsme 100 ze 100. Máme milion trofejí. Juhu. A přišlo docela dost lidí a odešlo taky docela dost lidí. Takže spoustu z vás neznám, ale já si myslím, že... To by neměl být problém. Tak jo, nebudu vás zdržovat, užijte si video a jdeme na to. Bohužel se nás tu nesešlo 10, ale nevadí, já si myslím, že třeba časem ještě určitě někdo dojde. Tak jo, první kolečko v roce 2020 je tady. První kubové války v tomhle roce a můžeme jít na to. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Já jsem chamtivej, já si tady půjdu hned pro ty dvě nějaký aspoň. Doufám, že to stihnu rozbít, než někdo dojde. Tamhle vidím Vatasa s Leonem, takže tyjo, u Leona se asi nic nezměnilo, jak tak koukám, ten si jede furt toho Leona. Ten povyčkávat, já to vím. Ne, Benny ho vůbec neznám, ten je asi tady teďka nějaký novější, ale ahoj. Oj, tady je bot, dobře, to si jdu pro něj. Ne, tak si pro něj šel Vatas. Chlapče, ten byl můj, já jsem si ho chtěl vzít. Tady nějaký Frank, Bakrista 89. Kdo má tady tu Max? To bude určitě Káťa, protože teďka jí nově padla Toyota Max. Jo, byla to Káťa. Oj, tady Benny už si jde pro mě, tyjo, s tou Shelly, já se jí bojím celkem. Oj. Chtěl jsi mi to tam hodit, aby to tam... Ježišmane Adam. Dobrý. Vezmu si ho, utíkám. Pomoc. Chtěl jsem říct, že... Chlapče, pojď do mýho stínu. Pojď do mýho stínu, chlapče. Takže se nic nezměnilo, jak tak koukám. Oj. Prosím, po mně ne. Tady mě Bagista rozbije. Ne. Ne, měl jsem jít do tamtý zóny, chlapci, jaj. Tyjo, tady to vyhraje, jaj. Vyhrál to nakonec, kdo tam byl, Benny? Jo, s tou Shelly, že? Pěkný, tak. Tak, druhý kolečko je tady. Tyjo, Kaťa tam hraje s tou Max, takže ta si to hned ošahává tu postavu, tyjo. Já ještě vůbec nevím, jaký jsou ty nový postavy, protože vůbec netuším. Ježiš, tady je Reaper. Reaper má tady toho Dynamika, takže tam se taky nic nezměnilo. Reaper si jede to samé, já mu tady vyžeru ty powery, promiň Reapere. Tak, tady je Benny, má toho Spike'a, že bychom tady šli pro... Oj. Tady teďka po něm, ježiši, má to si děláte srandu. Dva dětci, tyjo, z obou stran tady po mně stříleli. To bylo pěkný teda, vážně humus. Tak, jdem to rychle spektejtit, jak jste zvyklí. Tak, koho tady máme? Máme tady Adama se 4, máme tady Vatase, ježišimane, tady ty děti tady po sobě střílejí. No to je humus. A ještě nejhorší je, že oba dva ho psají, tyjo. Oj. Ty kluci, už je dávno po Vánocích. Kluci. Tyjo, netýmuje se hoši, netýmujte. Káťa tady vyčkává v keřu. Tak.
Tady Reaper hodil po Adamovi, tyjo, pytel bombonu, ale nic se nestalo, tyjo, to je hrozný. Když se kouknete, jak ty dva dětkové hážou na jedno místo pořád ty bomby, tyjo, tak najednou vám tam fakt přiletí po nohy hrozně moc, tyjo, a je to úplně šílený. Tak, tady jde Káťa nějak ze zhora, neví kudy, je tam maličko možná v pasti. Aha, to se dá rozbít, tak to jsem vůbec nečekal, to jsem vůbec nevěděl. Tak, tady Adam střílí po Vatasovi, to... Ojojoj, tady Vatas to měl... Byl pěkně v pasti, protože byl ve středu, takže... Tam se to dalo čekat. Tady ten Adam má docela dost šanci a ta Káťa, ona... by si měla nechat doplnit ty životy, pane bože, Reaper tam hodil tu pořádnou pecku, tyjo. A Reaper to krásně dofinišoval, hodil tam tyjo ty sladkosti po něm, po Adamovi a... nakonec slušně vyhrál. Gratuluju. Tak, co nám tady píšou kluci do klubu? Jak si můžu přihlásit do války? Killer. Killer, killer, kde si killere? What? Jo, tady je. Nemusíš se přihlásit, stačí počkat, až dohrajeme a já tě rád vezmu, chlapče. Já si vyměním postavu. Tohle to možná bude veliká chyba. Ale uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Sakra. Jsem docela daleko od těch beden, já bych potřeboval, abych byl blízko a nejlépe, aby byly ty dvě bedny u sebe, že jo, takhle mi to je docela k prdu, protože bych potřeboval jako, přesně tak, jak tam, jak tady má Benny. Ty jo, jedno jsem mu vzal, ale on má dvě, ty jo. Jo, to bych přesně potřeboval, jak to tady má Benny, ať jsou dvě pěkně za sebou, ať si můžu mlátit tyjo do těch dvou zároveň. Ojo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 j
Já bych to, ukážte to rozbít? Ho, hustě, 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 jde to rozbít. Tak, tady má Benny už. Já jsem to tušil, že půjde po mně, chlapec. Tyjo, ale se 4 powerama, já se ho celkem bojím. Ten Daryl dává docela pecky. Já bych musel být úplně přímo u něj, abych možná ten souboj vyhrál, ale myslím si, že ne. O, tady je Erža. Erža, Serža, že bych ho překvapil. Z jedné strany tyjo, já, z druhé strany Benny. Erža utíká, dobře, dobře. Tady to rozbil. Tady to rozbil. Dobrý, jsem borec, aspoň něco co bylo. Aspoň někoho jsem rozbil, tyjo. Tak, tady je Erža ve křoví. Jdem po něm! Ne, zase háže tyjo, tady ty svoje ty. Kdyby je neměla na to. Ježišimane, tyjo, ten Daryl to se klouže hrozně daleko. Nechte mě být, prosím, prosím, ne. Dobrý, tohle jsem nějak přežil, nevím jak, ale přežil. Tak, tamhle, ježišimane, ten Erža stoupají prosto křoví. Ojojoj, vypadá mi sluchátko. Tak, jsme asi v pohodě. Jdeme víc do středu, jej, tady je Reaper, no to je hovado. Ježišimane, tady Eržu musím překvapit, ježiši, už jde po mně, Ne, já jsem to úplně čekal. No nic, tohle se nepovedlo vůbec. Tyjo, Benny to tady klouže. Oh shit, nemá cenu asi dávat rychle spektit, protože tady to bude asi docela rychlý. Tyjo, ten Benny tady klouže, tyjo. Je dobrý, že tomu Darylovi, jak se nabíjí ta ultimátka automaticky, tak je úplně v pohodě. Teďka uvidíte, tyjo, že se tam jenom doklouže k ní a... No trošku mu to nevyšlo ty odrazy, ale ten Erža nemá šanci. Přesně tak. Tohle to bylo slušný. Slušný kolo. Tak, koukneme, jestli se nikdo nepřihlásil. Je tady Goldjas. Dobrý den, pane Goldjas. Jsme full, takže stačilo čekat 2 hry a jsme hned plní. To je paráda. Tak, teďka by to mohlo být trošku lepší. Jo, ježiši, má netolik beren, to je paráda. Tak, já doufám, že tam dostřelím k tý druhý, ukáž. Yes, přesně tohle jsem chtěl. Ne, pane Reaper. To je Vatas. To ani neskouší. Erža je tady. Ojojojo, ten si tady rozbil tu bednu, já mu ji vezmu. Pardon, pane Eržo. Já jsem trošku lakomý. A jsem trošku troufalý. S tím El Primem, ježiši, mané, tak tomu... K tomu Vatasovi se s tím El Primem vůbec nedostanu. Jedině, že bych měl nastakovanou tu ultimátku, ale to rozhodně nemám, ale... Mají Vatas, čeho se trošku bojím. Ne, špatný. Dobře. Jde tam po něm Benny. Ježiši, už má... Ultimátku, díkej!
Tyjo, dobře. Tohle to jsem stihnul. A jdu po něm. Ne, je moc daleko. Tady ho nedoženu. Tady se bojím, že ten Benny, tyjo, jak má těch 9 powerů, on si rychle nastakuje tu ultimátku, tyjo, a já tam nemám šanci. Já bych toho musel nějak využít, že bych počkal, až Vatas tam po něm střelí pár dynamitů. A ojojoj, už jde po mě tady. Jo, že by tam po něm střelil pár dynamitů. Ježiš, trošku se mi to laguje, nevím proč. Halo, prosím, ne, nelaguj se. Ježiš, už tady zase dětkové, už tady zase týmujou, tyjo. Dobře, Reaper tady, tyjo, po mě hodil ultimátku, to bylo pěkně hnusný. Káče, tady! Mám jí, dobře. Je blbý, že nemám nastakovanou ultimátku, ježiš, ještě Erža je tady. Erža, Serža. Ojojojojoj. Dětkové už tady jdou po mě, kluci, netýmujte, hoši, tohle není fér. Hoši, no tak, Reaper nakonec toho využil, tyjo. Ten Vatas se mi dostal pod nohy, tyjo, ani nevím, kdo vyhrál, myslím, že Reaper, že? Ten toho Eržu nakonec sejmu. Vy jste hovada, tyjo, netýmujte, já vám to tady napíšu. Netramovat. Kvat. Vat. Hovada. Vykřičník. Tak. Hovada, netýmovat. Já si tady vezmu Penny, ta by se možná taky mohla určitě hodit. Rozhodně si vezmu tady tenhle ten a to dělá ty kruhy, krásný. Je to pěkný Kentus. Tyjo, proč nejsem na druhé straně? Tam by se to zrovna tak hodilo, tyjo. Kdo tam je nahoře? Někoho jsem sejmul. Nevím vůbec koho. Nikdo, kdo má... Jo, killer je tam. Killer. Jo, tady je Vatas. Ojojojoj, už si jde pro mě. Ne, dobrý, utíkám tady. Jo, dvě bedny za sebou. Dívej, tak to rychle rozbiju. Ojojojojo. Nadhera, ještě jedna. Mám to. Už mám 3, parádička. Tak, chtělo by to další 2 aspoň tady. To tam nedolítne, že? Tamhle. Ani náhodou. Ne. Ale jsem dobrý, že jsem schovaný tady ve středu. Už mám 4 powery, to je mega super. Tak, ještě jeden. Paráda. Yes. Ujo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 j
tyjo, tady hodím tu, ten dáreček a to uvidíte. Jo, tam hodil ty bedny, tam se musím schovávat, teda tam rozhodně nepůjdu. Jo, Benny teď chytře, tyjo, že mě chtěl nahnat. To jo! Škoda. Benny šel chytře, tyjo. Jo, ještě jedna rána, bum. Ne, prosím. Ježiši, mané, je to hrozně tady špatný. Jojojojoj, snažil jsem se klikčkovat, bohužel to nevyšlo, tyjo, WTF, tam se stalo hrozně moc věcí. Vůbec jsem nestihl komentovat, tak Reaper má 7, jdu to spektitit rychle. Ty, vy jste hovada, tyjo, tam se to nějak seběhlo rychle, tyjo, dohromady, vůbec jsem nevěděl, co se tam děje. Tak, Adam má tady 3. A Reaper Vatas tady, konečně Reaper depo Vatasu, ježiši Vatas, kam to skočil? Ježiši, kam to skáčeš, chlapče? To se ti nevyplatí asi tady hopsat. Ježiši, ještě skočil tam do zóny. Mezitím tady Bagrista zabil nevím koho. Možná Bennyho, já nevím. Vůbec netuším. Ne, spíš Adama asi, když ho followuju. Tak, kdo by to vyhrál? Ten Bagrista má, jo, už to vidím. Ten Bagrista má s takovou ultimátku, on se netrefil. Ty krásu, on se netrefil. Kdyby se trefil, tak je po Reaperovi, to je hned, ale takhle, ojojojojoj, ten Reaper přece asi vyhraje, jo. Tam ten Bagrista měl rozhodně šanci, a to takovou, že kdyby trefil tu ultimátku, tak se rozhodně trefí, tak rozhodně vyhraje. Tak jdeme na to. Jest, tady jsou, ježiši man, já jsem dal auto a tak, já jsem loser. Tak, tady je dobrý, že jsou ty pětničky hned takhle krásně za sebou, to hned beru. Erže je tady. Eržo. Ty si čekal, ty, až si to rozbiju a teďka po mně tady začneš střílet, to je teda pěkně hnusné. Jej, tady je Káťa, dobře. Bum. Oj. Myslel jsi, Eržo, že mi trefí, že? Ani prd, máš to.
Ojojoj, Reaper už tady hodil ty ultimátku, takže jdu si zalézt. Ne. Ty kráso. What the fuck, jsem nevylezl. Ty jo. Ten dárček je teda pěkně hnusnej. Je, tady má Kaťa tu jedku, to jsem zničil. Tak, sice mám 5 poweru, ale... Super, tak ten si to teďka hodil na střed pěkně. Takže, ježiši, máme tady El Primo, děláte si kozy? What the f? Tak tohle to bylo pěkně nechutný, tyjo, se schovávat takhle ve křoví a potom jenom mě takhle vylekat, polekat. Ojojoj, no jo, to jsou takový ti tajný ústkáři, jak teďka Vatas, koukejte na to. To byla karmička pro Adama, protože, ježišimane. Tak tady je Reaper na středu, má tady dáreček, tady to střílí tyjo po Vatasovi. A teďka po Káti, tyjo, tady ta penny se docela hodí na tohle kolečko, je to vážně super. Tak, kdyby měl Vatas nastakovanou tu ultimátku, tak toho Reapera sejme, ale tady, ojojoj, tady ten Reaper vyhraje. Ojojoj, tak Káťa se, je špatný, že se musí furt hejbat. Ojojoj, ty kráso, tomu Reaperovi moc nezbylo. Tyjo, kluci, já už bych chtěl taky jednou vyhrát, tyjo. Já si možná vezmu Bibi. A hodím si tam ty sprintíky, to se bude hodit. Tak, jdu na to. Mám tu Bibi, tyjo, s těma sprintíkama. Ježiš, tady Erža zase, dobrý den. Děkuji za rozbití krabice. Já jsem teda pěkný. Já ti tady nechám aspoň tu jednu. Půjdu si tady pro dvě. Hum, bum, bum. Nahera. Další dvě si tady vezmu, ukáž. Bum. Yes. A další dvě. Další dvě. Další dvě. Ty kráso. Hodně dobrý. Tyjo, tohle z toho musím, tyjo, ničit. Ještě jednu si vezmu. Mám 9 powerů, to nikdo nečekal. Tak, zapnou se mi sprintíky. A Eržu bych určitě mohl dohnat, že? Jo. Ty sprinty, tyjo, teďka mám 10 powerů, tyjo. A skoro 10 000 životů. Tady ty lidi prostě musím dohnat, tyjo, a mlátit je tou baseballovou pálkou, takže... Ježišimane, to jsem přeskočil. Ježišimane, ta tady umřu, ne? To si děláte srandu. Ty krásu, já jsem měl 10 powerů. A takhle, jak se to prostě sešlo a všichni šli po mně, tak mě nakonec zabili. Že já tam nezůstal, tyjo, schovaný někde. Hovada. Tak, Vatas Reaper má tady Spike, dobře. Toho má, myslím, taky nově, že mu teďka padl nedávno. Nejsem si jistý, ale myslím si, že jo. Tak, kdo to vyhraje? Asi ten Reaper má přece jenom nejvíc powerů. I když ten Vatas má taky šanci, tak Káťa... jako... Asi by se to dalo, ale nevím, jak to vymyslí. To by musela nějak, tyjo, se do toho nějak naposledy zapojit. Tyjo, je tady Benny. Má ultimátku, takže toho bych se určitě bál. Krásně všichni, tyjo... V jednom rožku, zatím se nic neděje, ale zóna se uzavírá a tohle z toho bude rychlý, tyjo. Reaper tam hodil po Káti, tyjo, ultimátku, takže to bylo rychlý, to bylo rychlý. Benny se tam ocitl na chvilku v zóně, použil ultimátku a šel po Vatasovi, ale tady Reaper, jo, Benny chtěl být alespoň druhý, takže tam mu nezbyla asi jinačí šance. Buď by musel počkat, než by se tam oni poprali a potom toho využít, anebo si to poprat, nebo se poprat o druhý místo. Tak, kde jsem tam viděl ty dvě bedny, tak si jdu pro ně. Yes, tady jsem to vymyslel chytře docela, odpinkl jsem ho a vzal jsem si tu bednu. Tak, kde tam byl? Jo, Munisko. Muníško, jo, má tady, tyjo, už má i skin na něj, na 2B. Vážně pěkný. Tak, kde jsou všichni schovaní, tyjo, já to tady propálkuju, uvidíme, jestli tady někoho nepotkám. Hojo!
Ne, tam je Reaper a má Rika jako krála, ten skin je na Rika taky moc pěkný, rozhodně, jo, on má ty koule, co se odráží od stěn, tam to riskovat nebudu, tak, kdo je tady? Jo, Munisko je tamhle nahoře. Mám tě, nemám tě. Cože? WTF, od koho jsem to dostal? Od toho Muniska jsem dostal takovou pecku? Nebo tam i Adam střílel, tyjo? Tak, tohle to nevyšlo podle mých plánů. Tak, máme to tady Vatase s dětkem. A Adam, tyjo, v Invisiblu běží si pro Vatase. Ojojojoj. Ten to chtěl udělat chytře, ten Vatas, hodil si pod sebe ultimátku. Ale Adam to viděl, takže rychle odskočil pryč. Tak, tady máme Adama a Reapera. Ten Reaper se tak bude snažit to střílet ty koule od ty stěny, protože mu dávají special damage. Ale Adam, jak si myslím, že si nastakuje tu ultimátku, tak by se mohl dobře schovat, tyjo, nějak to obejít a zabít ho. Ale asi ani nemusí. Přece jenom, tyjo, 7 powerů nebo 8, kolik měl. Mu stačilo k víře. Docela slušný. Tak, bedny. Tady dopůjdu nahoru. Tam byly, myslím, dvě bedny za sebou. Ježiši, Erža zase tady. Aha, já se bojím. Ne, trefil mě, sakra. Dobře, nevadí. Dobře, tak nic. Tady už je někdo. Tak půjdu zkusit střed tady. Si vzít tady tyhle dvě bedny. Já doufám, že to stihnu, než přijde Káťa s tím Leonem. Dobrý, mám dvě. Tak. Ojojojojo, tady Vatas. Beru si je, utíkám. Tak, lidi si budou chtít vzít tady ty dvě bedny, tak já půjdu nahoru se schovat a vezmu si tady tyhle z ty dvě bedny. Co? Doufám, že tady nikdo nebude. Ježiši, tady už po mě střílí někdo. Mám je, dobrý. Tak, mám 6 powerů. Velice slušný. Ježiši, bot. Aha, dobře. Tady si vezmu ještě ty dvě. Dobře, beru. Mám 8 powerů, to je slušný. Tak, půjdu se podívat tamhle k tomu botovi. Tamhle nahoře, chlapec, on mě neví určitě. Protože to je přece jenom bot, tak mám ho. Tam je nějaký dědek, Reaper. Ježiš, a ještě Vatas tady, dobře. Chlapci, s těma dětkama mě teda pěkně štvete, jo. Tak, mám 9 powerů, to chce... Ježiši, teď jsem se ukázal. Ježiši, ten Reaper je hned tady na středu, no to je humus. Tak, já to tady zkusím vzít zleva. Nikdo netuší, že jsem tady. Nikdo netuší, tyjo, Reaper to určitě tuší. Oj. Jo, mám ho, dobrý. Tak. Mám 11 powerů, ježiši. Oh shit, tam toho Káťa využila. A Káťa má 6 powerů a má toho Leona. Tyjo, toho se bojím. Hoďa. Ona se určitě zneviditelnila, že? Já jsem to úplně tušil. Já jsem to úplně čekal, tyjo. Tak, tady... Hodím po ní medvěda. Co vy na to? Tak, medvěd jde. Má 10 000 životů, kdo vyhraje? Ne, tady vyhraje Káťa, protože ona má přece docela dost těch. Dobrý. Pardon. Tak, poslední kolečko si dáme. Já to tady napíšu do chatu. Dáme. Tak, poslední kolo dáme. Tak, poslední hra je tady. Jojoj, kdo je tady? Nějaký botíček určitě, že? Ježiš, to je Erža. Zase Erža, tyjo, proč já vždycky začínám tady s Eržou? Tak. Aha. Jo. Zrovna mě píše Káťa, jak tady již tval ten Vatas, že prej aspoň mu to poslední kolo oplatíš. Ne, mě to zase nejde spektatit, jo už jde. Tak. Zrovna mi psala Káťa, ty, jak Vatas tady furt se schovává, furt jí zabíjí Káťu, takže... Mě teďka taky sejmul. Je to docela hnusný, ty, za toho Leona se furt schovávat v keři, ty, a vyčkávat, jestli... What the fuck? Dobře. Tak tady se Vatas s botem zabili navzájem, chlapci. Tak, jo, co jsem to chtěl říct, že je docela hnusný, tyjo, furt vyčkávat někde v keři, tyjo, za toho Leona, prostě to tam potom vypalovat, tyjo, až někdo dojde blíž. Je to...
pěkně hnusné, ale i tak se dá vyhrávat, je to fakt. Tak, máme tady poslední tři lidi, máme tady Bennyho, Reapera a Adama. Ten Benny má nejvíc poweru a má nastakovanou ultimátku, takže je tady dost velká šance, že by to mohl vyhrát. Šel si tyho tady ještě pro dva powery, pro čtyři powery, dobře. Benny to udělal dost chytře, tyjo, má 11 poweru a já si myslím, že tady prostě musí vyhrát. Tady hodí jenom tu ultimátku potom Adamovi a myslím si, že ta ultimátka, tyjo, snad ho dostane, ne? Ne, jenom ten duch? Ne, škoda. Tak jo, Adam tady jede sebeobětovačku. No prostě, tyjo, šel tam do zóny, aby se na to nemusel koukat. Já bych to udělal to samé. Tak jo, tohle je teda první díl v roce 2020 kubových válek číslo 8. Doufám, že jste si to všichni užili. A já doufám, že to stihnu vydat v úterý, abych vám ještě dal vědět teďka v tomhle videu, že ve středu bude stream od 18.30 na YouTube, můžete dorazit, budeme hrát opět friendly game, budeme možná pushovat nějakou postavu třeba na 25. rank, pojmeme to určitě i askem, takže jakýkoliv, kdybyste měli nějaké otázky, tak se mě tam můžete zeptat na cokoliv. A jo, tohle je všechno, doufám, že jste si video užili. Mějte se krásně, skládejte básně a u příštího videa čus!